Čau lidi, zdravím vás všechny na mém nového videu na mém kanálu. Dneska je to opět Team Fortress 2 a dneska tu mám speciálního hosta, mám druhého nejlepšího kámoše Tomáše. Čau, Tomáše, čau. pozdrav do videa. Ještě. Čau, čau. A dneska si zahrajeme Team Fortress 2, možná to Tomáše taky necháme si zahrát, to nevím, ale dneska si vybereme postavu, bude sniper. A nevím, Ten tam v mačetu. a my asi jdeme do nějaké věže, kde se bude nejlíp sniperovat, že Tome? Ty asi si odborník přes takové ty snipery, tak nám, tak nám, na snipery jsem odborný. tak nám můžeš radit, až se to přestane sekat. A Tomáš tuhle hru vidí poprvé, takže ho potom necháme si tu hru samozřejmě i zahrát, že Tome? Okay. Ale mluv hlasitě, on tě neslyší. No dobře. A který jsi, červený nebo Můj tým je modrý? právě červený a mým úkolem je zabít modré, víš? Jo. Může se jít do okoupat. A můžeme střílet pod vodou. Jaká je voda? Voda? Studená, proč? Teplá. A No jo, tady je, základní. a dneska jsem vybral mapu, ve které jde o to ukrást nepřátelský kufřík a dát ho ke svojí základně. Fakt? Jo, ten tam padák. Dobrý plamenem. No však mu to neubralo nic. Headshot. No jíme rychlou vystřílet. To je tvůj, ten s RPGčkem? Ne, on je modrej. Dobře. On je modrej a já musím postřílet všechny modré. Tam má minigun, nebo co to tam má? Ježíš, tady je pyroman. No ho odstřelí. Jenom má. Počkej, mě někdo střelil před teď. Kolik tam máš kamošů, jenom jeden? Kámoše? No, kolik tam máš? Vidíš všechny ty červené, které vidíš, tak to jsou moji. No. Jeden ti chcípne. Sakra! Jenom. To bylo dobré, že tohle? Já jenom. A jak bys asi zatím ohodnotil tuto hru? Vzhledem k tomu, Je že, dobrá. vzhledem k tomu, že tady je 8 postav a já jsem právě myslel, že tady je nějaký tajný secret a právě jsem Seepers. právě ano, Tomáš 6, to chceme říkat spisovně, tak umřel, ale dá se to říct i puberťácky. Který jsi? A když budeš chtít mluvit, tak mluv více do kamery, jo, ať jo, dobře. ti více slyší. Ty jsi mi minigun. kameru. Rok. No však jo. A to je Heavy, ten co má tu minigunu a jeho zbraň se jmenuje Saša. Zača. Na to máš sniperku. Já se netrefíš. Počkej, tady je sniper. Sniper odrovná Dobře. snipera. Aha, tak to, Dobře. tak to udělal někdo za mě. Nemusím se štvat, že? Tato hra je vynikající. Že? Lepší než. Call of Duty? No. Ne, vyhráli modří. A on se vzdává, vidíš? On se asi vzdává. Super. Já se vzdávám. Já se vzdávám, nezabijte mě. Prosím. A vidíš, A tady ten co? to je špion, on se umí proměnit v ostatní hráče. Fakt? Nepřátelského hráče. Potom vám to ukážu, bude to taková výjimka v dnešním díle, můžeme si zadat za více postav, jestli to stihneme. Ano, A dobře. chtěl bych to Tomášovi trošku jakože ukázat. Super. Se na to těším. No, ale nenechám tě to zahrát. A tato hra. Co to je? Asi bych neměl být tady takhle na očích, že všem. Sakra! No, on mě odrovnal lopatou. On mě šáhnul. Ne, mě zabil sniper další. Vybrokádou. A tady vlastně, vidíš, to volí postavy. Ne, Hrozně. vem si s tím minigunem. Heavyho. Jo. Tak jo, to s ním jsem hrál ve druhém díle. Fanoušci, co mě viděli, tak ví, o čem mluvím. Kolik máš dílů? 5 nebo 6. Jo. Nejde slyšetelka. A víš o tom, že víš o tom, že když hraješ za doktora, tak můžeš zařídit to, abys byl neprůstřelný. Fakt. Fakt. Prém. Šlupka od banánů. Dej si banán.
Jenom jak se ta hlava točí. Tady máš nějakého. Jsem myslel, že by zabije. Kamarád. No jim rychu, dobrý kill. No, děkuji. Dobře, to je jenom machine gun a neprostřelný. Ne, potřebuju lékárničku. Najdi si. Tak ten mi dobře odrovnal. Vem si RPGčko, to je dobré. Au. F5. To je ten medic, to je ten doktor. To si dej. On má plamenomet. To není plamenomet. No tak co to je? Dívej, to vidíš? Tím takhle léčím. A čím střílíš? Tohle Jo, dobře. střílím injekce. No. O, vítězný ty červení. A dívej, co, čím umí sekat. Motorová vypadá to jak něco napodobení motorové pily. Máš ponětí, jak dlouho natáčíme? Mám přesně ponětí, 6 minut. Jenom taká zásoba. Prý navzájem se. Jo, Heavyho se vyplatí léčit, protože on, když je neprůstřelný, tak zabije nejvíc. Jo? Všichni ho jenom léčí. Jsme 2 doktoři na medic. 150 životů. To znamená, že jsi neprostřelný? Ne. Ne, já jsem spadnul. Ne, oni zabili Heavyho, ne. Ty hajs. Injekce, jo. Chtěl bych být ten špion. Pojď si na očkování. Já chci. Očkování proti tetanovce. Já chci si to lago. Co to? Ne, dej si nějak, jo. S tím RPGčkem ten vypadá cool. Tenhle? No, a Dívej, tady máš i dokonce do jakých se zřadí týmů. Jo? Dívej, RPG je útok, tady ten. A jmenuje se voják, neboli soldier. A dívej, co umí. Trošku povyskočit. potom jdeš s tím plamenometem, nebo jaký to tam? Pyromana, já mám trošku speciální plamenomet. Super. A ukážu vám... Odpal tu raketu, nebo dej tam bombu, nebo něco. Přímý zásah RPG. Sakra, to je sentry. Ale něco, A sentry po tobě střílí. už si vyhrál, no a co? No je tvůj, tak dlouho střílíš. Ta raketa už... A dívej, co mám. Co To je? jsem našel, tu zbraň. Tady vlastně nacházíš různé zbraně pro určené Tak co je? postavy. Ukáž se to. Uvidíš, až najdu nějakého modrýho. Dobře. No jenom to. Jaj. Cej mi ho. Aha, jo, to je ten tvůj. Nebo co to je tady? Dobrý frajer hoří. On je neviditelný teďko, ten spy. Cože? Můžeš ho mít, toho spáje? On se právě umí proplížit k ostatním postavám, k modrým, dívej. Mark Guard. Dívej, on má butterfly knife, To je co? pak mám tady tohle, To je... nebo ben, to je co? tímhle ničíš sentry, to je ten knife, a tímhle se přeměníš, jo, dívej, třeba příklad. Teď mě budou, nepřátelský tým bude mě vidět jako modrého heavyho s miniganem, ale ve skutečnosti budu ten, jo. A jsem neviditelný teďko. To je dobré. On tě nevidí, že ne? Ne. Ale ten oheň vidí, nebo co to tu máš? Proč tam fajně střílí něčím? No já jsem si říkal, že bych ho mohl zabít, ale to asi ne. S tím plamenometem, nebo co to tam máš? Ten plamenomet, ten je dobrý. Co myslíte, mám nechat Toma, aby si zahrál? Já myslím, že jo, a dáme mu RPGčpa. No radši to neskoušej. Tak, Tome, umíš to ovládat? Celou dobu jsem se díval na to. Je to tvoje, Tome. OK. Přebírám toto video. Tomovi vlastně celý kanál můžu klidně přebrat jemu. Uvidíte frajera. A to je co tam, vole? Jdeme. Uvidíme, jak to umíme. Uvidíme, jak to umí Tomáš hrát. A on jenom seká, nic nedělá.
No, protože je to demoman, ale on střílí bomby. Demon. Můžu ti ho dát, jestli chceš. No, musíš zastřelit. No. Nezapomeň, jenom ty modré. No, Víš, jak to minule dopadlo. Jo. A bacha na... No, špion. No. Špion tě zabil. Počkej, dej si tohodle. To ne, vedle, no. A máš demomana. No, dělej. Respawn za 4, Tři, 3, dama. 2, 1 sekund. Připrav se na rest. A vystřel. Frajer jsem. Uvidíme, jak Tomáš vystřelí bombičku. Granátky nebo co? To jsou náboje, Tome. Aha. Nevádí. A víš o tom, že demoman sbírá hlavy mrtvých? No já. Když má více, čím více má, Nebyl to můj žena. byl. Teda ne, nebyl. Hej, ne, já nechci hořet. Fire, Já fire. jdu domů, maminko. Ne. Aha, neříkal jsi před chvilkou, že jsi nějaký pro gamer? Profík. No, vyhráli jsme. Ne, ty jsi červený. No, však říkám. Čekej na další kolo. Čekám tu 5 hodin. Řekni nějaký vtip do videa. Nevím. Nevíš. Ten vypadá jak debil, ten tu skáče jak postižený. Ten tam seká jak debil, ten tu běží jak Vírej si slovník, Tomáš, dívají se na to děti. Na moje Děti. videa, jestli ti to nevadí. To nevadí. No, to je píti. To je lékárnička. Píti, to je co? No to máme jako vidět. O, ty jsi to dobře odrovnal. Dobrý kill. Hele, máš dokonce achievement. To je co? Space Camp. Hele, co to vzal? Nevím, mám nějaký, Jo, to je kufřík tvůj. nějaký machine gun. Ne, to... Dělej. Ti dám, že bude střílet RPGčkem na... To byla brokovnice. To brokovnice. Já jsem profík na zbraně. Kufřík, ber to. Klost. Dělej. Na, to neprodali. Ne, tam neskáč. Tam jsem se zabil i já minule. No, asi jo. Víš co, Tome, předej to radši mě, tomu, Okej. tomu pro gamerovi přeci Pro jenom, gamerovi. přeci jenom Jo. to hraju nějakou dobu, takže Dej si brokovnici nebo nějaký, něco. vypadni ale. A jak? Nevlezu se. Teď sleduj, jo? Katán. Dívej, tohle je ještě dobrá zbraň. Že mi to jako nejde zvolit. Aha, tak budu muset sekat katankou. A ten veď. Můžu si tím maximálně tak namazat touz, jak mi nic nenapadá, co bych mohl s katanou dělat. No máš tady asi dostal ukrutný záchvat smíchu, nevím, jestli je postižený. Neumíš se kádu, já. Já jsem ho vysekal! Co natočíme? 13 minut, Tomáši. Takové. Dej mu. On dělá ale on letá, jak to, že mě ne. No, on má jenom dvojitý skok, já ti to ukážu. Dívej. Dobře, tak. Dobře, tak. Jinak, já myslím, že natáčíme trochu dlouho. Už nějakých těch pak 15 minut se blíží a jelikož to až dostal ukrutný záchvat smíchu, tak já myslím, že bychom to mohli ukončit s tím lízátkem, jestli byste chtěli další takovéhle videa s hostem. Tak určitě nezapomeňte dát like, nezapomeňte mi napsat do komentářů, koho byste chtěli, aby se jako postavu bych hrál příště. Mějte se krásně a užijte si ještě zítřek, než půjdete do školy. A čau.